A potom se otočíme doprava. Budeme na druhou stranu, jo? Ukažte, jak byste se otočili. Výborně. Výborně. Ukažte, jak byste se otočili. No pojď klikal se otočit. Jako, bez obstrany. Zastavíme se, vyměníme ruku a jdeme na druhou. Zásadní úder. To už nerozdejchá. Máte k tomu něco co říct? Příštím kole už dostanou KOčko prostě, to už to nezvednou. Může mít my. Ano. Jdeme! Přichází Lavor a jeho divočáci! Už mi se hodí do ringu ručník, prostě už to nerozdejchají. Chudáci prostě. Už další věci zůstanou na lůžku. A vítězem se stává... Tak dej. Lavor! Lavor!